Dobrý večer dámy a páni, toto je Práve sledujete to, čomu sa vraví Mladý rebel s mikrofónom, to sa volá Kultúra tej ulice a... Tak čus, já jsem Kamestar a dneska si zahrajem Battlefield Play for Free. Sebou tady mám dva hodně dobrý borce, který nehrajou se kama, abyste si nemysleli. A oni se vám představí už sami. Čus, jak se jmenuji? Tady lol, lamer, lol. Ajzle, chcípni. Teď je tady přede mnou. A ty máš lékárnu. Jau to bolí. Co zás? Kubo, kde jsi, Kubo? Nevím, ale... tamhle. Ty nevíš. Ale viděl jsem to. Potřebuju na ty životy. Tak běž zpátky, tam jsem ti hodil. Bacha, Kuba tam jde. Jela se už je mrtvej. Já jsem akorát viděl to červený, víš, ten kosy čtverec na něm a pak zmizel najednou, víš. Už ti píšou, jela saj. Máš kámoše Angličany, jo? Kubo, neboj se mě, Jsem to chvíli nebyl. Ne. Od boku, od boku. Já taky, jsem do tebe střílel. Ty to držíš nebo mačkáš? Držím. No tak na blízko to je zbytečný. Takže tady to je moje první video. Bude jich i víc na různé hry. No co bych ještě řekl. No k tomu se nedá nic dodat. Nevím co bych ještě řekl. Jako, je to fakt hustá hra. Jo, jasný. 9-3. Třeba řekni jaký seš rank, ne? No tak, no jasný, tak mě někdo bude radit, co chytráku. To viděl snad sami, ne? Mě to přiblížilo na toho blíž. Jo, ty si natáčíš HDčku. Jestli se na to teda nedívají nějací slepí. Kurňa, žij. Proč nechceš žít? Sakra. Jenom to, víš co, poslouchaj. Tak určitě. Ale vrtácku šesti. Prcku. Ale no tak. Hej, to je ľudský hláška. Ale no tak. Kurňa, granát jak svině. Teďka dostaneš. Headshot. Jsem se jmenoval tu. Já vím. M145 udělá divy. Což, Kubo? Jasně. Hele, klidně tady říkejte svoje jména, jestli chcete, že jo? Jasně, Zdeňku. Kubo, ať tě to ani nenapadne. Říkám, ať ti to ani nenapadne. Tělosaj. Počkej, jak se jmenuje Kuba? Jo, Kal. Tak dobrá. Ej, hebni na mor. Jo, 5 života mu zbyl. Au. Cože? To je nahajkovanec. Jo, trefa. Jasně, nahajkovanec. Říká pravej. A hraju snad s hekama, ty vole. Ne. Kdyby měl heky, tak už mám dávám 30:8 a ne 21:8. Ale jo, on dá 3 kulky s AKčkem a trochu. Cože, u MPčka mě zabije, to není možný. Ahoj. No, Kubo, jdi do prdele. Oba jsem se vyndal. Omlouvám se za ty slova, ale jsem zvyklý. To víte, mám své zvyky. To mám rád, když někdo takhle nadává. Jo. Víš, já jsem láma, ty vole. Hej, tady granata? Kubo, vylez a nebuď strach. Tak jo. Nechcu. Vidíš, Kubo, dostal se do držky, já ti říkal, vylez teda. Vojto, jak to, že střílíš nějak rychlejš? Ne, střím úplně stejně rychle jako ty. Jenom ty máš pomalý reakce. Jo. Jasný. Můj prst je trochu Trochu vadnej si chtěl říct. A mozek ti dělá brbrž. Kubo, to není dobrý vztah u toho rantu. Do prdele, grádek svině. To byl můj. Chytáš nová? 12, to jsem Ano. čekal. Aha, ani se mě netrefil, amo. Ano, říká pravej to. Jo no. Lol, lamer.
Něco proti lamám. Jde ti tam. Jo, Počkej, Kubo, počkej. Já ho něco sundám. proti lamám mám, že jsou moc drahý. Windows jsem se voubal. Do prčic. Au, FN mi vypadá, ale jednou jsem oživil, hejač. A až na to, že já jsem ho chtěl zase zpátky. No Kubo 20 kusem, ne já 25 kusem. Další. Hau. Hau, domluvil jsem. No, to je 90. Hoj, kusí, vy jste blbý, ty vole. Proč? Ty jaký? Na to, jestli to nevztahuje, no, No tak tohle je konec videa, tak zatím čus.